V současné době je potřeba si uvědomit, že v kyberprostoru na nás číhají různé bezpečnostní hrozby. Nejčastěji se jedná o phishing, neboli podvodné, ať už volání, phishing, nebo SMSky s phishing a tak dále, kde můžeme říct, že umělá inteligence ještě tuhle činnost zvýšila. Hlavními znaky phishingu jsou zejména získání citlivých údajů obětí, ať už to jsou údaje o kreditní kartě, hesla, údaje o osobě samotné, protože tyhle ty údaje hackři nejčastěji využívají k tomu, aby se do toho účtu dostali oběti. Mezi phishingové útoky typicky řadíme volání, takzvaný phishing. Může vám kdokoliv zavolat z jakéhokoliv čísla, nebo dokonce se vám zobrazí text, jakože vám volá bankéř. Mezi dalšími phishingovými útoky patří samozřejmě e-mail. Dostanete kolikrát nevyžádanou poštu a je naprosto jednoduché lidi zmanipulovat. Útočníci často používají přesměrování, tudíž je potřeba se dívat opravdu, kam my přistupujeme. A lidé jsou schopni vyplnit citlivé údaje i kreditní kartu na podvodném webu. Tím pádem hacker získá veškeré informace, které potřebuje a je schopen se dostat klidně i do vašeho internetového bankovnictví. Já sám doporučuji ověřovat si informace a v této fázi být více spíše nedůvěřivý než důvěřivý. A zejména, když vám někdo něco napíše, že po vás urgentně chce, tak tuhle tu informaci si můžete ověřit i jiným kanálem. Například, když mi to napíše e-mailem, tak si to můžu ověřit telefonem. Existují určité i technické pomůcky, ku příkladu, když uvedu virustotal.com, když mi přijde nějaká podvodná stránka, je možno si tuhletu stránku ověřit třeba na této platformě, jednoduše jenom tu stránku skopíruji do tady na tuhletu stránku a ověřím, jestli náhodou už není nějaké databázy podvodných nebo phishingových stránek. Velice často se v dnešní době setkáváme takzvanými ransomware útoky, z překladu ransom výkupné. Zejména jde tedy o to, aby oběť zaplatila útočníkovi. Jednoduše se vám může stát, že si otevřete počítač, kliknete na ikonu a najednou vám vyskočí okno zaplaťte peníze, mám vaše data, získal jsem přístup ke všem vašim údajům. Ty data mohou být jakákoliv, mohou to být fotografie z dovolené, mohou to být osobní údaje, mohou to být klidně údaje, faktury od bank nebo od pošty nebo od dalších institucí. V tomhletom ohledu velice často oběť je vystrašená a zaplatí, protože chce své údaje zpět. Doporučuje se neplatit, ale dělat si zálohy na externí úložiště a být obezřetný, mít zaplé klidně ověřování a ochranu proti ransomware útokům. To už v dnešní době samozřejmě i antivirové programy mají v sobě zabudované. Nestahovat jakékoliv přílohy. Tímhle to začíná, že ve phishingové e-mailu dostaneme například přílohu faktura.pdf nebo faktura.exe, ještě horší varianta, že lidi si ani nepřečtou vlastně, že ta příloha je naprosto podivná. Byl bych obezřetný se sdílením informací na sociálních sítích. Je jednoduché si zjistit ze sociálních sítí, kde bydlíte, kolik máte dětí, jaké máte auto, jaké máte koníčky. A všechny tyhle ty informace jsou takzvaně veřejně dostupné, protože je sdílíme na internetu sami a dobrovolně. Je tedy nutné si uvědomit, jestli tyhle ty informace chceme sami a dobrovolně sdílet na internetu, anebo jestli chceme své soukromí trochu chránit. Doporučuji mít veřejné profily plně pod kontrolou. To znamená neotevřít přístup pro všechny uživatele na sociální síti. To znamená zkontrolovat si, kdo může vidět váš obsah. Co se týče hesla, tak heslo by mělo být delší a aby mělo v sobě speciální znaky číslicí malé velké písmeno. Čím delší, tak tím samozřejmě je to těžší na takzvané prolomení. V rámci hesel se silně doporučuje používat takzvané dvoufaktorové ověření.
Dvoufaktorový ověřování je v podstatě přidání dalšího faktoru na ověření své identity. Tím pádem první faktor je zadání hesla, takže se přidává další faktor a to je ověření přes další zařízení. Může to být přes mobilní zařízení. Takže abych se do toho účtu dostal, tak já použiju to heslo na přihlášení a přijde mi SMS zpráva s kódem, který musím zadat pro ověření, že jsem to já, že jsem majitelem tohle účtu. Proč se to doporučuje používat, je naprosto jednoduché, protože hesla je možné sejmout. To znamená, že fungují nějaké keylogry, což hacker využívá k tomu, že je schopen snímat záznamy klávesnice.